No tak 6. kolik jich je? No hodně no. Pane bože. Tak, zase couvám, jo? Kde seš tam? Počítej s tím. Dobrý, já tady popojedu dopředu. Medic walker spotted. Za náma jsou. SMG tank spotted. Je tam rail, pozor na to. Někde. Walker spotted. A jo. Už není. Plasma walker spotted. SMG tank spotted. Plasma bomber. Nějaký další rail, člověče. SMG tank spotted. A to objíždím. Jak seš na tom? Ten rail tady čučí, pozor. Čučí, označil Já jsem jdu ho. zleva, jo. Jo, já zatím žiju. Vlastně jsem tu dal. Já vyjíždím nahoru na ten rail, jo. Jeď. Já nevím, jak je to daleko, ale odhadem. Jo, už je tady. SMG tank. Bacha, plazma, jo, ze zadu. Možná, tvojeho zadu možná. Jdu chránit bot. Walker spotted. Já tady mám nutný mrtvolky trošku, no. Jo, tak je zřeš. No, to je úplně jiná hra, člověče, s tebou. To prostě s něma, říkám, to byla katastrofa. Bastardí. SMG tank spotted. Ještě někdo? Oni tam nahoře možná byl někde zůstal, jeden z rakveny, ale nevím přesně kde je. Tak já to vemu dokola prostě No, jasně no. z druhé strany. Já asi vím, kde bude. OK. Teďka jak letím, tak doleva. Myslím. Dobře, já jsem ho minul, nechal jsem ho žít. Že už neměl žádný zbraně. Jo, tady je. Super. Kolik mám procent? Já, pozdě.